Tak vážení přátelé, zdravím vás na Carp Show, která je v Plzni v salonu na Roudné. Ono to není vůbec podstatné, kolikát je to ročník, jestli je to 5., 7., 8., protože to děláme pro lidi. Děláme to pro kapraře, kteří k nám chodí na obchod, ale chodí třeba i ke konkurenci. Nevadí nám vůbec, že to děláme pro ostatní lidi, kteří chodí nakupovat do jiných obchodů. Nás baví tato věc, protože v Plzni nic takového nebylo. Vždycky to bylo jenom takové malinkaté, dalo by se říct regionální, malinkaté povídání s pár partnery, ale my jsme to chtěli udělat ve větším, aby přišlo víc firem, víc lidí a to se nám daří. Návštěvnost 300 lidí i více, to je potěšení na naší straně. Takže přátelé, pojďte se podívat na Carp Show. Nevyhrává. 89 zelená. Díky šestiny. A tady máme spoustu lístků, který nevyhrávají. Nevyhrávají. Stačí. Až poslední to tady. Stačí už to. 73. Zelená. Tady toho malého človíčka ještě znáte. Je to náš malý Habakuk, který hází výborně kobrou a on vás chce pozvat na příští ročník Carp Show do Plzně v roce 2020. Takže se těšíme, přijedou další obvyklé firmy a možná se nám podaří sehnat ovšem nějakou další malou firmu. Takže ahoj přátelé a těšíme se příští rok v roce 2020. Tak zamávej, Martinku. Ahoj!